Necháme se protáhnout, dáme si nohy od sebe, dáme nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Kroužky v ramenou vzad. Jsme vytaženi ke stropu. Vpřed. Výborně. Protáhneme krk na jednu stranu, ramena máme od uší. A na druhou. Tak, přitáhneme hlavu k hrudníku a dýcháme. Zahřejeme lokty, ručky dáme od sebe a k sobě do upažení. Tak, prokroužíme zápěstí na jednu stranu a na druhou stranu. Tak, dáme si ruce v bok, dáme kroužky pánví, tělo zůstává rovně. Na druhou stranu. Tak, teď dáme taky kroužky, ale celým trupem. Takže dolů, do strany a narovnám se. Do strany, dolů a narovnám. Ještě jednou. Tak, druhá strana. Tady židli, chytneme se, přitáhneme nožku, zkusíme dozadu, takhle ji přitáhneme, patu k zadečku. Druhou nožku, zkusíme ji přitáhnout k zadečku. Tak, jdeme dál od židle. Pořád se ale držíme, zkusíme udělat předklon a ramena směřují dolů a koukáme se mezi nožičky. Koukáme se mezi nohy. Tak, hluboký nádech a výdech. Protáhneme hezky zadní stranu stehna. Tak, výborně. Klidně se držíme ještě židle. A uděláme kroužky v kotníku. Tak, druhá noha. Výborně, že to budeme potřebovat za chvilku. Jdeme na zem. Lehneme si na zem. Tak. Máme obě dvě nohy skrčený. Jedno si přitáhneme k tělu. Tak. Uvolníme záda, zadeček. A přitahujeme tu nožku co nejblíž k hrudníku. Ramena máme od uší. Druhá nožka a zase přitáhneme koleno co nejblíž k bradě, ale zadeček pořád leží na zemi. Výborně. Tak. Máme nohy od sebe. Dáme si ruce na bříško.
zavřeme oči a zkusíme se nadechnout do plného bříška a z toho bříška se nám stane takový balón. Takže hluboký nádech a výdech. Nádech a výdech směřuje do toho bříška. Nádech a výdech. Několikrát, ať se nám to bříško hezky zvedne. Tak, dáme si ruce podél těla. A teď s výdechem zvedneme pravou nohu do 90 stupňů nahoru. Uděláme nádech a s výdechem i druhou nohu. Tak a chviličku v této pozici budeme. Vydržíme tady, hlídáme si, aby záda byly na podložce. Nesmíte se tam prohybat. Jo? Kdo se prohybá lehce, tak si přitáhne trochu kolena, podsadí pánev a takhle se krásně ty záda protáhnou do dálky a neměli byste se prohybat. Ramena jsou od uší. Tak. A dýcháme zase do toho bříška. Děláme ještě 3 nádechy, výdechy. A zase jednu, druhou položíme na zem. Vyklepeme nožky. Tak, vrátíme se zase do té pozice. Takže výdech jedna noha, výdech druhá noha se zvedne. Tak, položíme na obě stehna dlaně, ramena máme ale uvolněný. Pořád celý záda jsou na podložce, nikdo se tam neprohybá. Teďko se smažte, aby s výdechem jste zatlačili dlaněma do stehen a stehna lehce se tlačí proti vám. Takže výdech zatlačíme, bříško se vám zpevní a s nádechem povolíme. S výdechem zatlačíme proti těm nohám, s nádechem povolíme. Ještě půjdeme 3krát, výdech zatlačit, nádech povolit. Výdech zatlačit, nádech povolit a naposledy. Výborně, zase jedna druhá noha dolů. Vyklepeme nožky, zvedneme se nahoru. Stoupneme si před židli, dáme ruce do předpažení, sedneme si na kraj židle a zase si stoupneme. A pojďte ještě 4krát. A stoupneme si. Kolínka jsou pořád nad špičkama, nemůžou jít vpřed a nepůjdou nám ani dovnitř. Tak. A naposledy. Tak a zůstaneme sedět. Dáme si ruce v bok. Se dočoukneme trošku. Tak. Dáme si ruce v bok. Půjdeme na výpon s pravou nohou a s levou nohou. Pravá, levá, pravá, levá, pravá. Levá. Střídáme nožky na výpon. Teď obě. Raz a dva a tři a čtyři a pět a šest. Kdo umí, tak může klidně až na palečky. Měl byste lehce cítit lítka,
který teď pracuju. Tak, uvolníme, vyklepeme nožky. Tak, zasedíme ramena dozadu. Teď se budeme přetáčet trupem na pravou a na levou stranu. U toho vždycky jedna ruka bude v bok a druhá půjde do rotace s tím trupem. A budeme měnit strany. Raz, zpát, dva, na jednu a na druhou. Vždycky s výdechem půjdeme do rotace, s nádechem se vrátíme. Výdech, nádech, výdech, nádech, výdech, nádech, výdech, nádech. Můžeme to být trošičku rychleji, aby ty šikmý břišní svaly víc pracovaly. Hop, výdech, nádech, výdech, nádech. Trošku se tam taky švihneme tou rukou. Tak. Tak. Další cvik bude takový. Zase sedíme na kraji židly. Ruce si dáme do upažení a budeme střídavě zvedat pravou a levou nohu. S výdechem zvednu, s nádechem povolím. Zkuste, aby ta nožka byla úplně celá propnutá, i koleno. Aby pracovala hezky stehno. Zvednu, položím. Zvednu, položím. Ruce mám v upažení, ramena od uší, vytažená za hlavou do stropu. A ještě zvedám. Ještě na každou jednu. Tak. Povolím ruce. Můžu si dát zase v bok. Teď zvednu jednu nohu a udělám dva kroužky v kotníku. Položím. Zvednu. Dva kroužky v kotníku. Položím. Hop. Dva kroužky v kotníku. Položím. Ještě. Tak. Teď si vyzkoušíme správný set. Sedneme si na kraj židly. Ruce dáme podél těla. Kotníky jsou pod kolenama. Kolena jsou zhruba na úroveň kyčle. Můžou být lehce pod úroveň kyčle. Teď vší silou zatlačíte chodidlama do podlahy. Zkusíte vyrůst o takový centimetr do stropu. Zatlačíme, stáhnou se nám hýždě, povolíme. Zatlačíme do chodidel, povolíme. Hlavy vzpřímené a koukáme před sebe. Zatlačíme do chodidel, do země a povolíme. Zatlačíme do země, vyrosteme. Zatlačíme do země, narovnáme se krásně a povolíme. A ještě jednou, výborně, naposledy, skvělý. Tak, budeme střídat úklony. Zase posílíme tady postranní břišní svalíky a zádový svah. Dáme ruku k uchu, jednu, druhou v bok a budeme dělat úklony. Klidně se dáme dál od sebe nohy, uděláme úklon stranou a vrátíme. A druhá. Úklon stranou. Nebude to vyloženě nějaké protahování, bude to trošku rychlejší, aby jsme posílili ty svaly. Úklon, vrátím. S výdechem úklon, s nádechem vrátím. S výdechem úklon, s nádechem vrátím. A ještě jedeme. Šest. Pět, čtyři, tři, dva a jedna. Výborně. Tak, dalším cvikem trošku potrápíme zadeček a nohy. Kdo chce, může to dělat se židlí, kdo ne, může bez židle a mít třeba ruce v bok. Se židlí by to vypadalo tak, dáme si nohy pod sebe, možná naší, zhruba tak na šířku pánve, tak a půjdeme lehce do podřepu a když se budeme zvedat, zvedneme jednu nohu do unožení. Uděláme zase podřep a zvedneme druhou nohu. Podřep a unožit. Podřep, unožíme. Podřep,
a uložíme. U podřepu jde zadeček do zádu. Když se narovnáme, tak zadeček jde pod sebe, stáhnou se půlky k sobě a nožka jde do uložení. Kdo chce, může se opírat o židli, kdo ne, můžeme to jít ruce v bok a půjdeme dolů a unažit. Dolů, unažit, dolů. Hlava je zase vytažená vzhůru, oči koukají před sebe. Tak, dýcháme tak, že dole nádech, výdech, zvedneme nožku. Nádech, výdech, nádech, výdech. Nádech, výdech, nádech, výdech. Tak, půjdeme ještě 8. A jdeme. A 1, a 2, a 3, a 4, a 5, a 6, 7, a 8. Kdo k vám tady bokem, necháme nožky od sebe, kdo chce, zase se může držet židle, kdo ne, dá se ruce bok. Půjdeme opět do lehkého podřepu a potom podřepu se zase narovnáme a nožka půjde za nás do zádu, do zanožení, dolů a do zanožení, dolů, do zanožení. Dolů, do zanožení. Dole je nádech, nahoře je výdech. Zkuste se, abyste se nepřetáčeli nikam do strany. Koukáme pořád rovně, boky jsou taky rovně otočený na židli, do toho směru, kam koukáme. Lehký podřep, paty jsou pořád na zemi a za patou je zanožení. Nádech, výdech, nádech, výdech, nádech, výdech, nádech, výdech, nádech, výdech. Ještě jdeme 4, 3, nádech, výdech, nádech, výdech, nádech, výdech. Výborně. Když půjdeme na zem, na závěr a potrápíme mřížko, tak teď potrápíme ruce. Kdo chce, může si ty cviky dělat s nějakýma lehčíma lahvičkama, nebo můžete taky bez nich. Já to teď mám s lahvičkama. Tak, sedneme se zase na tu židli. Kolínka máme na šířku pánve, kotníky jsou pod kolenama. Děláme si pár kroužků ramenou, ať máme hezky zasazené lopatky u páteře. Tak, hlavička kouká před sebe. První cvik, který uděláme, dáme si ruce mírně před sebe, šikmo vpřed. A máme otočený dlaně vzhůru ke stropu. A budeme ohybat v loktech. A ty dlaně nám šáhnou až na ramena. S výdechem, nádech se vrátím, výdech jdu do skrčení, nádech vrátím, výdech, nádech, výdech, nádech. Koukám před sebe, jsem hezky vytažená. 8, 7, 6, 5, 4, 3. 2, 1. Výborně. Tak, další cvik, který uděláme, budeme mít ruce podél těla, dlaně budou směřovat k sobě. Budeme zvedat ruce napnutý do upažení, s výdechem zvedneme, s nádechem povolíme. S výdechem zvedneme, s nádechem povolíme. Budeme si dávat pozor, aby nám nešly ramena vzhůru, aby to nevypadalo takhle a nezapadla nám hlava. Budeme pořád hezky vytažený, naopak ramena jsou od uší a půjdeme hřbetama vzhůru ke stropu. S výdechem, nádech dolů. Výdech, nádech dolů.
10, 9, 8, 7, můžete si to klidně dělat pomaleji. 6, 5, my zadržujeme dech. 3, 2 a 1. Takže předtím jsme posilovali biceps, teď jsme posilovali rameno, deltový sval. A ještě se zaměříme na rotátorovou manžetu, kterou máme mezi ramene a lopatkou. Dáme si ruce před sebe, dlaně mám vzhůru. Pořád ty dlaně budou vzhůru po celý ten cvik. Zase jsou ramena pod uší a budeme zatahovat lokty co nejvíc za tělo, ale lokty půjdou jenom za tělo, ale nepůjdou k sobě. Půjdou jenom čistě za tělo a zase nazpátek. S výdechem dozadu, klidně tam chviličku vydržíme, s nádechem vrátíme. Výdech, nádech, výdech, nádech. Lokty za tělo. Tak. Ještě 4, 3, 2, 1. Výborně. Povolíme. Přesuneme se na podložku na zem. Tak. Lehneme se na podložku. Uděláme si poslední 3 cviky. Ležíme, máme pokrčený nohy v kolenou. Kolena jsou od sebe zhruba na šířku vaší pánve. Ruce dáme podél těla. Tak. Děláme si posilování na zadní stranu stehen a velkého jíždavého svalu. Budeme s výdechem zvedat pánev vzhůru, vydržíme tam chviličku a zase ji položíme. S výdechem jdeme nahoru, uděláme tam jeden výdech, nádech a dolů. Zkuste nahoře stáhnout jíždě k sobě a dolů půjdeme. Pozor, abyste se v této pozici neprohybali, abyste nešli příliš nahoru. Půjdete jenom tak, aby vás nebolely záda a abyste byli krásně v prodloužení těla až ke stehnu. Jo? Nahoru. První jde zadeček. První se odlepuje zadeček. Teď ho stáhneme a dolů pomaličku. A pokládá se zase jako poslední zadeček. Nahoru první, dolů poslední. Půjdeme spolu ještě 8. Výdech nahoru, nádech dolů. Nahoru, vydržíme a dolů. A 6. 5. 4. Vydržíme, stáhneme půlky. A 3. A 2. A pozor, vydržíme nahoru delší dobu a jdeme kolínka lehce od sebe. 10, 9 a k sobě. 8 k sobě. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a položím. Dám si kolínka k břichu, lehce se pohoupu ze strany na stranu. Trošičku si prokroužím těma kolenama, uvolním se. Tak. Zase si položím nožky. S výdechem jedna noha nahoru, s výdechem druhá noha nahoru. Ruce jsou podél těla. A chviličku si zajezdíme na kole. Čím níž dáme nohy, tím to bude těžší a bříško musí víc pracovat.
Čím blíž budeme mít nožky k tělu, je to lehčí. Tak si najděte každý svoji polohu. A jedeme na kole. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Zastavím a jdu na zpátek. 10, 9, zpátečku, 8. Všichni u toho krásně dejchejte. Zhluboka, výdech, nádech, střídáme. 4, 3, 2, 1. Povolíme. Vyklepeme nohy. Tak. V posledním cviku budeme potřebovat malý polštářek. Tak. Poslední cvik. Opět. Zvedneme s výdechem jednu nožku, s druhým výdechem druhou nožku. Polštářek máme v rukou. Dáme ho před sebe. Nožky máme zhruba na 90 stupňů, jo? Tak, s výdechem dáváme polštářek za sebe. Bylo by dobrý, kdyby se dotknul ten polštářek zemi, když ne, nic se neděje. Důležité je, aby u tohohle z toho cviku jste se neprohybali, ale byli jste pořád hezky se zádama na podložce, jo? Přilepený. Výdech, nádech, dotknu se kolínek. Výdech dozadu, nádech, výdech, nádech. Celý záda jsou na podložce, nikdo se neprohybá. S výdechem dáváme polštářek za sebe. Kdo se dotkne země, výborně, kdo ne, vůbec nevadí. Bříško bude pracovat taky tak. Dozadu a sem. Tak, ještě jdeme. 4, 3, 2 a 1. Tak, povolíme. Necháme pokrčenou jednu nožku, druhou. Tak, natáhneme jednu nohu, druhou si přitáhneme k tělu. Chviličku vydržíme. Tak, chytnu si. Mám pravou ruku skrčenou, teda pravou nohu skrčenou, levou rukou si chytnu pravý koleno, přes tělo si tu nožičku takhle překlopím, druhá ruka je upažený na zemi, koukám za tou rukou a tato to kolínko se tlačí k zemi, takže bychom měli protahovat tuto tu část, plus protahujeme bedra. Udělejte si každý 4 hluboký výdechy a nádechy. Pomalečku se vrátím na zpátek. A druhá nožka. Přitáhnu levou nohu k tělu. Pravá ruka drží levý koleno. Přes tělo jí. Překlopím, druhá ruka je v upažení, koukám za tou ručkou, druhou nožku tlačím k zemi a udělám 4 nádechy a výdechy. Výborně. Levou nožku natáhnu, pravý koleno, pouštím k zemi, máme otevřený kyčle a necháme protáhnout vnitřní stranu stehna. Klidně si chytnu u druhé nožky za pánek, zatlačím si lehce k zemi a můžu pomoct pravému koleni, aby se tlačilo také k zemi. Tak. Po zemi se vracím na zpátek, přitáhnu druhou nožku, otevřu pánev, tlačím kolínko k zemi, druhá pánev se taky tlačí k zemi. Pozor, abyste nebyli prohlí,
aby se vám tady nekoukaly žebra, ale byly jste hezky narovnané. A vraci. Chytnu obě dvě kolena. Tak, pohoupu ze stran na strany, udělám kroužky, tím se nám uvolní esíčka. Tak, půjdem do sedu. Sedneme si do tureckého sedu. Kdo nemůže do tureckého sedu, klidně si natáhne nožky. Sedněte si, jak je vám to pohodlný. Tak a uděláme pár půlkroužků hlavu. Zastavíme se na jedné straně a druhou stranu. Výborně. Položíme si jednu ručku na zem, druhá se zvedne k uchu a uděláme úklon. Zadeček je stále na zemi. Prodejchám, hluboký výdech, nádech. Vyměním. Jedna ručka na zemi, druhá jde přes hlavičku do úklonu. Tak. Dám ruce před sebe a do co nejdál to jde rukama. Protáhnu toho zadeček. Zadeček stále leží na zemi. Dáme si nožky před sebe, ještě se zkusíme předklonit. Kam to jde? Narovnáme se, uděláme ještě kroužky v kotníku na jednu stranu a na druhou stranu. Protáhneme ještě ruce, vezmu se za loket, zasadím na ručičku dolů a vytahuji se za prstíkama do strany. Tak, povolím. Druhou ruku chytím za loket, vytáhnu dolů a za prstama do strany. Tak, propletu prsty. Dělám kroužky v zápěstí na jednu a na druhou stranu. Tak, vyhrbím se lehce. Tak, narovnám. Ještě se zvedneme. Protáhneme lítka. Vyhrbím tady židlej. Tak, opřu se o židli. Jednu nohu dám do zádu, druhou mám pokrčenou a zatlačím do zadní nohy, aby se mi pata dostala úplně na zem a nebyla na špičce. Koukám před sebe a protahuji lítko. Druhá nožka. Tak opět, pata by měla být na zemi, ruce jsou od uší. Děkuji moc za cvičení a mějte se všichni moc hezky. Opatrujte se.